teďka po ní takže ring volný, prvé kolo. Má za sebou 6 utkání. Toto je teda její 7. utkání. Sekundanti. Ring volný. Druhé kolo. Ajo, boj, to je
konec druhého kola. V rohu modré Václavíková Kristýna. Je to tvrdá, zkušená boxérka. Ročník 2003 je studentka ze sportklubu Prostějov. Na svém kontě má 13 zápasů. Sekundanti. Ring volný, závěrečné, třetí kolo. Vítězí roh modrý, Kristýna Václavíková.